Dobrý den, srdečně vás vítám u dnešního dalšího živého vysílání. Tentokrát mám speciálně milého hosta, kterým je Karol Tischerová, autorka blogu Život podle Karol. Ještě předtím, než začneme, tak já bych vás moc poprosila, aby ti z vás, kdo se na nás koukáte, abyste nám dali vědět, jestli nás dobře slyšíte a vidíte, jestli všechno dobře funguje, a my se za chvilinku pustíme do slibovaného rozhovoru. Pro mě osobně to je dneska už druhý rozhovor. Ten první jsem měla asi v 10 hodin s Ingrid Dach. Pokud mě teďka sledujete, tak možná víte, že na sítích neustále s někým hovořím, a je to hlavně z toho důvodu, že se snažím co nejvíce do povědomí dostat nový online ateliér pro rodiče s dětmi, který jsem otevřela, a dneska je poslední den, kdy můžete vstoupit a kdy se do něj můžete přidat. A právě v tom dopoledním vysílání jsem oznámila takovou poměrně zásadní věc, a to, že součástí online ateliéru bude i týden s Línou. Takže kdo mé tvoření trošku sledujete a znáte, tak víte, že to je taková exkluzivní akce, která probíhá jenom párkrát do roka, vždycky pro omezený počet účastníků. Myslím si, že i Karol se týdne s Hlínou účastnila a má ho úspěšně se svými dcerami za sebou, ale o tom si potom můžeme ještě povědět. Takže to jsou takové informace na úvod, co se děje právě u mě. A teďka už srdečně tady vítám Karol. Jsem moc ráda, Karol, že jste přijala pozvání, protože vím, že to pro vás nebylo úplně jednoduché takto vystupovat na kameru, že váš komunikační kanál je hlavně psaní blogu, psaní recenzí a tak. Tak můžete nám na úvod říct těm, co vás třeba vidí tady dneska poprvé, nebo i svým fanouškům, čím se hlavně zabýváte? No, teď otázka. Já se zabývám dětma především, teda tím, že mě vlastně učí a zažívám s nimi různé věci, ke kterým jsem vlastně postavená úplně poprvé, a píšu o tom. Blog jsem teda zaměřila spíš na recenze, protože jsem chtěla ukázat lidem vlastně produkty v podstatě tak, aby je měli v ruce, protože kolikrát, když vidím, co se prodává, tak je tam jedna, dvě fotky, že jo, tak jsem to chtěla trošku, aby věděli, co kupujou, aby věděli, aby je nic nepřekvapilo, no. Já si myslím, že tím jsou právě vaše recenze dost charakteristické, že vy ke všem těm produktům přistupujete nesmírně jakoby s velkou péčí a pozorností a popisujete to opravdu, opravdu podrobně, takže vaši čtenáři pak můžou mít opravdu pocit, jakoby tu danou věc drželi v ruce. A vy krásně jakoby popisujete, jak kde jaké hračky fungují, nebo i když jste psala nějaké články z mých výzev, tak tam bylo vždycky úplně jako jasně popsané, pochopitelné a srozumitelné, co vlastně ten rodič může očekávat, že dostane pro to svoje dítě. Jo, jo, jo. Přece jenom to stejně nějaký peníze, že jo, a člověk v dnešní době šetří tak, aby si neřekl, na to je blbost a zbytečný peníze vyhozený, tak aby přesně věděli, co kupujou a co je tím obsahem těch věcí. No, No a tak o to více mě těší, že jsem prošla vaším sítem. To jsem si měla na výběr, jo. Ale a že píšete i s takovým jako nadšením a s takovou podporou o mých tvořivých online kurzech a online dílnách. Ale vy nepíšete jenom blog. Takovou jako poslední horkou a čerstvou novinkou je, že jste dopsala knihu, je to tak? Ano, ano, ano. Vůbec nevím, jak jsem k tomu přišla, ale ano, je to tak. A můžete nám trošku to přiblížit, o čem ta kniha je, jak se vám psala a jak to vůbec, jaký byl ten tvůrčí proces pro vás, jak jste to prožívala?
předpokládám, vzhledem k tomu, že já mám za sebou napsání asi 4 knih, tak si to trošinku dokážu představit, ale přece jenom naši diváci možná tuto zkušenost nemají, tak kdybyste o tom mohla říct pár slov. No, já jsem vlastně ani knihu v podstatě takhle psát nechtěla, ale mně přišla nabídka, jestli by jsem neměla zájem o to napsat knihu, tak jsem řekla, že jo, protože já většinou tady ty nabídky beru tak jako, že se vyhecuju k něčemu, co by mi třeba trvalo ještě další roky. Mm-hmm. A původně mělo být téma úplně jiný. Původně jsme měli psát úplně jinak, pak jsme měli psát ještě úplně jinak. A nakonec jsem si řekla, tak prostě o mateřství, že jo? Tak to, co jsem zažila, to, co mám, s tím mám zkušenost. A vzala jsem v podstatě nejčtenější články z blogu a dala jsem je do knihy, plus jsem je ještě víc rozepsala a přidala jsem ještě další věci. Protože já, když se rozepíšu, tak nemám stopku. A ta kniha je taková, stejně jsem to přesáhla, ale byli jsme domluvený na nějakých 100 těch normostranách a já jsem to přesáhla o 40 dalších, takže tak doufám, že to projde tím schválením. No, No tak to je super. A krom toho, že jste tu knihu sama napsala, tak máte k tomu ještě nějakou úplně super ilustrátorku, je to tak? Ano, je to Danča a vlastně já jsem si všechny ty ilustrace v podstatě řídila. Já jsem docela náročný člověk, takže ona se mnou docela i trpěla, musím přiznat. A všechny ty ilustrace jsou v podstatě akvarelem, protože ho mám ráda a jsou podle fotek většinou. Že jsem vždycky vybrala nějakou svoji fotku, aby to bylo osobní, aby to bylo něco, co je opravdu moje. Aby to nebylo, aby to bylo prostě ten přístup, aby tam byl takovej z toho mýho života, no. Jo, takže jsou to fotografie převedené do akvarelu. Ano, a jsou naprosto dokonalý. Jo, tak to věřím, že nejenom ta obsahová, ale i ta vizuální stránka té knihy bude. Já se obávám, že ty ilustrace budou lepší než moje texty. No, tak to bych nechala posoudit potom na čtenářích, ale vzhledem k tomu, kolik máte fanoušků, jak je váš blog sledovaný, a vaše recenze oblíbené, tak bych vůbec neměla obavy. Tak, vidím, že se na nás aktuálně dívá 17 diváků, tak moc vás ještě jednou zdravím. Pokud máte nějaké otázky ke Karologii, knize nebo k čemukoliv, co dělá, možná i kdybyste ji chtěli jenom pozdravit a podpořit za její odvahu, se kterou je tady před kamerou, tak budeme rádi. A samozřejmě pokud máte jakékoliv otázky týkající se prožitkového tvoření, případně online ateliéru, tak můžete taktéž psát do komentářů. Tak, Karol, já bych možná teďka se vás ráda zeptala na to, jestli si vzpomínáte, jaký byl vlastně náš nějaký první kontakt, kdy jste na mě přišla a v jaké situaci vlastně vám to nejvíc pomohlo, nebo no. No, já vlastně vůbec nevím, jak jsem se k vám dostala, protože já jsem upřímně řečeno asi ve 260 skupinách, nedopočítala jsem to přesně, protože se mi počítač seknul, ale já jsem takový ten člověk, který potřebuje mít rozhled, který potřebuje mít zdroje informací. A myslím, že jsem tehdy pátrala po něčem tvořícím a něčem jiným, právě protože jsem řešila ty problémy, ke kterým se ještě dostaneme. A vyskočila na mě vlastně vaše skupina, tak jsem se přidala. Nejdřív jsem tam byla jako tichý pozorovatel a pak jsem začala být aktivní. Super. A co je teda ta situace, kterou jste řešila, nebo jakoby co to... Řešila jsem vlastně to, že moje starší Klaudinka odmítala malovat, nechtěla malovat vlastně podle představy někoho. Ona už v roce, si pamatuju, že v roce jsem měla radost, jak maluje s vodovkama a prstovkama, to by ta naše třetí Olivie teď snědla aktuálně, takže s tou nemám šanci vůbec, takže jsem si to u Klaudinky jsem byla ráda, že vlastně to takhle bylo. Ale ona byla furt taková abstraktní a nechtěla malovat a pak přišla taková ta situace na preventivních kontrolách u doktora, že měla namalovat nějaký jako konkrétní obrázek a sekla se. Nechtěla malovat vůbec postavy, nechtěla malovat nic, co jsme jí řekli, ani vlastně u zápisu, protože u nás byl i zápis do předškolní třídy, předškoláci, tak ani tam nechtěla malovat vlastně, co jí bylo řečeno.
Ale ona to uměla. Ona to jakoby uměla, ale nechtěla na ten pokyn. A já jsem v podstatě ani neviděla, jako jestli by to zvládla takhle. A v tu dobu mi bylo jako ty pohledy, že jo, doktora, že jo, a ona to neumí a ona to nechce malovat. Tak u toho doktora to ještě dopadlo tak, že to namalovala až doma a já jsem mu posílala fotku. Ale bylo to takový, že jo, tak jako musíte mít důkaz, že jo, aby ten doktor z vás neudělal bohu ví co, že jo, taky. No a bylo to takový furt jako zvláštní, já si říkám, tyjo, tak buď se jí malovat nechce, nebo to opravdu neumí, nebo je chyba ještě někde jinde. A vlastně jsem začala pročítat víc tu vaši skupinu, no. A tam jsem si uvědomila vlastně, že nejde o to, aby to dítě namalovalo přesně hlavonožce nebo něco takového, ale aby se prostě nějak, aby si užívalo ty barvy, aby vidělo, jak spolu vlastně souvisí, aby matlalo a že jde o ten prožitek víc, než o to, aby umělo nakreslit přesně vlastně dům a rodinu a takovýhle ty věci. No já bych tomu doplnila jednak, že mě zaráží, jak v dnešní době jako ještě dětští lékaři anebo u zápisu se na toto klade důraz, když oni by brali ohled na jako psychiku toho dítěte, jo, tak si myslím, že by je nikdy jakoby nevystavovali takovéto v vozovkách jakoby zkoušce, jo, že prostě pro to dítě to fakt může být jakoby náročný a to, že to nezvládne jakoby v ten daný konkrétní okamžik, ještě neznamená, že to nezvládne doma. Že v tom on tam byl i takový ten tlak z jejich strany, no. Že prostě chtějí překecat a já nemám, naštěstí teda nemám uplatitelný děti, ani jedno, jo, oni se nedají jako moc očůrat, takže si stojí za svým, když prostě nechtějí, tak nechtějí, no. A já jsem tam potom si přišla docela jako hloupě, jako že to neumí namalovat nebo něco takového, přitom ona je vlastně šikovná v jiných věcech zase. No. Takže vlastně díky té skupině jsem vlastně i sama začala být taková uvolněnější, že jsem přestala dbát na to, aby nakreslila přesně sluníčko, dům a takovéhle ty věci. A pak to vlastně přišlo přirozeně samo, no. Začala malovat sama od sebe. Je pravdou, že s tím se setkávám docela často, že rodiče tomu tvoření moc jakoby nevěnují pozornost. Je to pro ně taková jakoby okrajová stránka. A potom najednou jako kolem toho pátého roku jako v nich jako se jakoby objeví ta obava a ten strach, jako co s tím dítětem, když ono jako nekreslí ty postavy, jako jak oni to po něm chtějí, jako po předškolákovi a jak to bude právě s tím zápisem do školy a podobně. A vznikají kolem toho jako různý prostě zbytečný stresy. Ale já bych tomu chtěla říct dvě věci, že si myslím, že to není jakoby něco, co by se muselo trénovat, jo, nebo co by jsme to dítě museli učit krok za krokem, jak se namaluje postava nebo domeček nebo prostě cokoliv. To naprosto popírá jako smysl jako výtvarného vyjadřování, protože dítě kreslí a maluje proto, aby podalo nějakou svou jakoby subjektivní zprávu o tom, jak ono vnímá ten okolní svět. Jo. A některé dítě se víc vyjadřuje prostřednictvím barev, nějakých jakoby skvrn, klidně to můžou být jako čmáranice, jakoby cokoliv, ale jsou jakoby typy, které jsou víc takový jako kreslířský a fakt vám to krásně jakoby nakreslí a namalují jako nádherný obrázky v vozovkách. Jo. Ale není to tak, že jako něco by mělo větší hodnotu a něco menší a že bychom to měli nějak posuzovat. Jo, to, co mi proto dítě... Ano, je to docela i těžký, když potom v té školce vidíte tu nástěnku těch obrázků, že jo, tak přesně poznáte ten, v podstatě, když to nazvu nejhorším, ale je to prostě podle té fantazie dítěte a poznáte takhle ten obrázek toho vašeho dítěte, když ty ostatní jsou takový výstavní, tak je to takový jako ta společnost, že to takhle srovnává a že ukazuje vlastně, jo, že by to chtělo spíš víc tu abstrakci a nechat je víc, aby se s těma barvama hráli a viděli podle svojí fantazie. Protože já jsem tohle vlastně měla i jako malá. Já ani doteď neumím nakreslit ani vánoční hvězdu, jo. A vždycky trpím, když kreslím vánoční výzdobu na okna, tak to je vždycky peklo a se u toho vztekám. Ale mě vždycky bavilo právě ty barvy matlat a patlat a dělat různý takový ty hatla patla doslova. A třeba jsem si vzala i papír a kreslila jsem svoji náladu, jo, různý barvy, prostě duha a takhle. A já to v ní vidím, že ona teď dělá to samý v podstatě, že teď má duhový a srdíčkový období, takže všechno je duhový, všechno je srdíčkový.
tím právě i ta srdíčková výzva se teď hodila přesně, jo, že potřebuje kreslit ty srdíčka a duhu a nic jiného nenakreslí. Když má kreslit něco jiného, tak prostě si nakreslí tu duhu a neumí kreslit tak podle těch pokynů. Proto jsem měla i obavy, co potom bude třeba ve škole, nebo jo, když bude mít nakreslit něco konkrétního a ona, já ji nechci nutit, že jo, ale zároveň chci, aby brala nějakou tu váhu tomu, že dostala takovej pokyn a že by to jako mohla zkusit aspoň. Takže s tím jsem docela bojovala, no, jak jí motivovat, aby vlastně zkusila něco nakreslit podle toho pokynu, podle toho zadání, ale abych do ní netlačila tak, aby se mi sekla a řekla, že to dělat nebude. Mm-hmm. No tak tam potom bude záležet i na autoritě vlastně té učitelky, kterou ona bude mít a jak ta učitelka bude mít velké pochopení tady pro tento typ dětí, ale já věřím, že to bude v pořádku. No. Já se furt totiž divím, proč ty děti takový jsou a pak si řeknu, jaká jsem byla já a je to jasný, no, takže... No, přesně tak a já to mám úplně podobně, když teďka se diváci podívají za mě a vidí tam moje obrazy, které jsem namalovala, tak všechno jsou to takový barevný, abstraktní jako záležitosti. A já jsem nikdy nebyla právě ten jako kreslířský typ, který by dokázal podle reality zachytit nějaký jako portrét nebo krajinku nebo cokoliv. Já jsem tam vždycky do toho musela vnést jako ty svoje barvy a ty svoje jako vnitřní jako snovou krajinu, jo, že vždycky to bylo jako fantazijní než odpovídající realitě. Ale jak vidíte, tak jsem v oblasti jako tvoření a kreativity jakoby úspěšná, dokážu to jako předávat dál, můžu jakoby motivovat i ostatní k tomu, aby se do toho taky pustili bez nějakých obav a ostychu. I když prostě nějaký ten jejich vnitřní kritik říká, že to je jakoby škaredý a tak se to jako nedělá a mělo by to být lepší. No. A v podstatě jakoby hodně takové té vnitřní práce i na nás právě na rodičích, protože i když my to jako neděláme záměrně, tak pokud my to máme nějak nastavený vnitřně, jako jak vypadá ten hezký obrázek a jak by to dítě mělo kreslit a jak by to mělo vypadat správně, tak to chtě nechtě na to dítě přenášíme. Ale pokud se nám právě podaří se v tom uvolnit a jakoby trochu na to... Úplně se na to vyprdnout. A kašlat na tu formu a užívat si to společně s těma dětma, tak to mně přijde, že je jako super cesta, zároveň velice, velice smysluplná. Tak, já tady mám jeden komentář od Ivy Hegrové. Děkuju za rozhovor, mrzí mě, když se ve školkách používají šablony. Nedávají prostor, aby si to dítě vytvořilo samo dle svého subjektivního vnímání. Mhm. No, to je poměrně častá praxe. Hodně to záleží právě na paních učitelkách, jak oni na tom jsou právě s tím jako vnímáním toho jako výtvarního projevu a co tam jako oni vidí za hodnotu. Pokud prostě pro ně je důležitý ten jakože hezký obrázek, tak pro ně dává smysl dát dítěti šablonu, protože pak to bude vypadat aspoň jako trochu hezky v uvozovkách a uspokojí to i rodiče, i je. Jo, samozřejmě, co se týče jako rozvoje nějaké kreativity a právě podpory dítěte v tom, aby se vyjádřilo tak, jak potřebuje, tak je to spíš na škodu. No, protože to dítě velmi záhy jako pochopí, že jako není schopno jako žádné šabloně dostat. Jo, a spíš něm jako zbudíme to, že pak ty šablony jako začne vyžadovat, přestane prostě chtít tvořit úplně jakoby volně, protože vidí, že ono to vlastně jakoby neumí, protože na té šabloně to vypadá přece nějak hezky, líp, jinak a ti dospělí to oceňují. Takže to tak je, ale jako určitě to tak není všude. Já se snažím v tomto dělat osvětu i ve svém kurzu pro pedagogy a lektory. Tam téma šablon řešíme vždycky jako velmi, velmi obsáhle, kde jako mají svou míst, kde mají své místo a své opodstatnění a kde naopak jsou spíše
na škodu. Tak, Karol, a já jsem, když jsme si spolu psali, tak byste říkala, že si potřebujete i trochu oddechnout právě od toho neustálého jako psaní a odpočinout a že se pokoušíte najít relax právě skrze tvoření. Tak můžete nám popsat trošku, jak to máte a co děláte a co tvoříte? No, potřebovala jsem najít něco, co mě vlastně... Co nebude s písmenkama, že jo? Protože já jsem po té knize, sama asi víte, taková přepísmenkovaná, že nejsem schopná ani dát dohromady větu a padají ze mě perly, že manžel radši jako se mnou nemluví, aby ze mě nevypadlo zase něco, nějaká hláška, že je to kolikrát jako až docela i morbidní. Nedávno jsem řekla Olivce, že je táta už studený, jo, jako jsem myslela, jako, že má studený nohy a vyznělo to docela jako, jo. Takže jsem hledala něco, co mě vypne od těch písmen, a jelikož mám rozestavěný pucle, ale jsou velikostí takový, že se mi nevejdou na tu plochu, kde stavím, tak jsem hledala něco dalšího a řekla jsem si, tak prostě zkusím si matlat ty barvičky a zkusím ten akvarel, který mě láká, který se mi líbí, a zkusím tu svoji zručnost, nezručnost. A koupila jsem si anilinky, zničila jsem si stůl a zkouším, co dovedu, no. Zkouším je vlastně vpíjet, aby se propojovaly, a vidím vlastně, jak fungujou. Je to teda pro mě i teda zkouška trpělivosti, protože já nejsem trpělivý člověk. Já potřebuju všechno hned, i ty výsledky. A ty anilinky vlastně musíte nechat zaschnout, že jo, aby tam byl nějaký výsledek, abyste viděli, jak to bude vypadat, a chce to čas. A je to pro mě vlastně takový jako, že musím čekat, že musím počkat, a učí mě to i nechtít tu věc hned, no, ten výsledek. Ale objevila jsem, že když vezmu ubrousky papírový a že to otisknu, tak mám výsledek hned. Jo, takže to jsem chtěla. No, zkouším i takhle. No. Protože vlastně my jsme dělali tu srdíčkovou výzvu, vaší, tu první, to bludiště. A Klaudince jsem teda poprvé dala ty anilinky. A ono jí bavilo, jak propouští ty barvy s tou vodou a takhle, taky tam pouští tím bludištěm. Ale ono si jí to slilo do prostředka v jednu takovou maskáčovou kafe bronz do zelena. A už jsem viděla, že natahuje, tak jsem vzala prostě ty ubrousky a říkám, zkusíme to takhle, plácla jsem to tam a najednou úplně rozzařený oči, že jo, a kouzlo, a najednou ze sitých barev jsou pastelový, a nebyla úplně šťastná. Takže... Jo, tak a tomu se říká jako kreativita v praxi a důvěra vlastně v ten tvůrčí proces, nebo to je vlastně jakoby na tom kouzelný, na tom tvoření, že jako i když něco vypadá, že už je jako pokažený, tak dost často existují cesty, jak z toho ještě vybruslit, jak to spravit tak, aby buď to dítě s tím bylo v souladu, nebo my jsme s tím byli v souladu, když tvoříme. A moc často se to jako nezmiňuje, ale je to právě i kvalita, kterou pak jako hodně dobře využijeme v tom běžném životě. A je fajn, když to těm dětem jako je to učíme právě skrze to tvoření. Že jako se může stát, že se něco jakoby nepovede. Ale je důležitý potom jako umět si s tím poradit i s tou situací, která prostě je zrovna nějak jako náročná, ale zkusit jako vymyslet řešení a cesty, jak z ní jako vybruslit a jak to udělat, tak aby jsme s tím byli nakonec spokojení. Jo? A ona je vlastně takový citlivý člověk, že ona by hned začala brečet a já se snažím co nejrychleji zasáhnout, a teď jsem tam viděla tu louži a ona už natahovala, že jo, tak co, tak jsem vzala ty ubrousky a ona mě vlastně i tím učí rychle zasahovat, rychle prostě tu situaci řešit. Já bych se na to jak třeba jako za sebe vyprdla, nechala bych to uschnout, aby viděla, co to udělá, ale když jsem viděla, že natahuje a že je to líto, že se jí to nepovedlo, tak jsem vzala ty ubrousky, prdla jsem to tam a najednou šťastná a pomalu si to chce nechat zarámovat, jak se jí ten obrázek líbí, no. Jo, tak to je super, no. A je to i přesně o tom, co říkáte, jo, že v průběhu tady těch tvořivých aktivit můžete krásně jako poznávat ty děti, jo, a ladit se na ně a
znáte ty reakce a víte už postupně, jakoby, co to dítě jakoby rozhodí a hledáte jakoby způsoby, jak, ho, jak mu třeba jakoby pomoct jako zpracovat ty emoce nebo jak ho nějak z toho vytáhnout. Takže to je taky bezva. Tak, mám tady ještě otázku jednu, která se ještě týká těch šablon a školek. Jestli o tom je možné nějak mluvit s paníma učitelkama. Tam bych řekla, že to je jakoby hodně individuální a záleží asi na tom, jaký máte vztah. Ano, když je to u doktora a když je to u toho zápisu, vlastně my jsme ten zápis měli s úplně cizím člověkem, který přijel z Prahy a který nám dělá na škole ty zápisy. Takže zároveň tam byla i ten vztah, který nikdy nevznikl, že jo, cizí osoba, takže se i styděla a zároveň ani nechtěla. Doktora zná dlouho, ale nevím, ty doktory na to zase koukají svým pohledem a nevysvětlíte jim, jako, jasně, že to nechci tabulky, no. Že ta otázka směřovala k něčemu trochu jinému, to bylo k těm šablonám, jestli je možný jako těm paní učitelkám jako vysvětlit, že my jako rodiče na to máme jiný pohled a že s tím třeba úplně nesouzníme. Jako já třeba osobně jsem nikdy ve školce do žádné konfrontace jako na toto téma nešla, protože jednak jsem viděla, že dětem zajišťuji výtvarný rozvoj nějak jako jinak sama a že mají jako jinou zkušenost s tím, jak může takové tvoření probíhat a to, že si dělají něco ve školce podle šablon, tak nad tím jsem docela jako mávla rukou. Přijde mně, že to je jako s každou oblastí, se kterou třeba nejste jakoby spokojení ve školce. Jo, tam jako to jako kreslení podle šablony jakoby jedna z mnoha položek, který tam ty paní učitelky řeší a já vím, že jako každá z nich jako nemá kapacitu jakoby na toto. Takže já třeba, když jsem vnímala, že naše paní učitelka hrozně ráda zpívá a hraje na klavír a rozvíjí ty děti jakoby v jiném směru, tak jsem v tom nějak netrápila a nekonfrontovala jsem s tím a mávla jsem si nad tím rukou. Takže záleží na vás. No. Takže můžete, někdy říkám, ať darují jako dárek třeba některou z mých knih paní učitelkám, aby viděli jakoby ten jiný přístup k tvoření. Jo. Zkusit možná takovou nějakou jako neinvazivní cestu, jak je k tomu poňouknout a inspirovat. Ale samozřejmě můžete vystoupit i z pozice jako informovaného rodiče, že prostě si myslíte, že to jako není úplně v pořádku, no, jestli vám na tom hodně záleží. Tak, pokud máte ještě nějaké další otázky, tak se klidně ptejte. A náš rozhovor se pomalinku chýlí ke konci a já bych vás ještě, než se rozloučíme, ráda pozvala do online ateliéru, který jsem teďka nově otevřela pro rodiče s dětmi. Je to takový celoroční projekt, kde budeme tvořit podle tvořivých výzev sezónních. Zároveň dostanete přístup ke všem možným online kurzům a webinářům a materiálům, které jsem doposud vytvořila. Všechno to bude probíhat ve facebookové skupině, kde budete mít mou podporu, budou vám chodit e-mailové výzvy, tak jak jste na to zvyklí. A bude tam spousta novinek a myslím si, že to bude super. A dneska jsem ještě oznámila, že vlastně všichni účastníci tohoto online ateliéru dostanou jako dárek týden s hlínou, což znamená, že dostanou krabici s hlínou, včetně knihy a podle postupu a návodu budeme společně tvořit. Takže to je za mě taková velká pozvánka. Už v ateliéru je přihlášených kolem 70 účastníků, takže já se moc na to těším. Tak,
Karoli, něco, co byste chtěla říct ještě na závěr? Já jenom bych jsem chtěla poděkovat, že jste mě do toho dokopala, že jste mě jak ukecala toho, aby jsem vystoupila z té svojí počítačové zóny a abych byla tady takhle živě. No, tak to já moc děkuju, že jste do toho šla. Mě to moc potěšilo a věřím, že se vám tím teďka otevřou možnosti a dveře k tomu, abyste byla takto v živých vysíláních a různých rozhovorech ještě častěji. Třeba to vaši fanoušky. To bylo jenom výjimky pro ty moje VIP. děkuju. Takže vypadá to, že žádné další otázky nemáme. Děkuji, Karolo, moc za to, že jste si na mě udělala čas a na naše fanoušky. A všichni určitě sledujte blog Život podle Karoly, skvělé recenze a zároveň se můžete těšit na knihu, která, nechci říkat, brzy vyjde, nevím, jak brzy vyjde. Za pár měsíců by mohla. Za pár měsíců vyjde. Tak, mějte se krásně, krásné odpoledne a budu se těšit někdy zase na viděnou.